Una brica è curta. Málo parkovacích míst, vole. To jste si úplně zbláznili, ne? Úplně jste si pomátli. Úplně. Přitom si... Vole, nejže mi tam, vole. Blinker doprava, když se rozjíždíme. A pořád ho mám, to je dobrý, ty vole. No je fitoška. Kamará. Ne, ale tady Borka se s tím taky nejebe, ty jo. Víš co dělá, no mě, já je mrdám, já je přejedu, no mě, já jedu rovně přejedu. Odbočovacím pruhu nemůžeš zastavit, ani v připojeváku. No to nemůžeš jo. Nemůžeš zastavit. Bože, si to tam zastaví. Jako by to bylo málo místo.